Letošního šestého ročníku Hradozámecké noci se zúčastnilo přes 80 památek z celé republiky. V Pardubickém kraji se zapojil například zámek Litomyšl nebo Slatiňany. My jsme se s kamerou vypravili na Hradozámeckou noc do nového zámku u Lanškrouna. Program byl sestaven tak, aby se hlavně nenudili děti. Nejdříve si venku před zámečkem pohráli s plastovými talířky a pak si šli prohlédnout nebo také vyzkoušet práci předleny. Teď na kolovrátku mě vzniká příze zvaná jednonitka, což znamená, že jenom z jednoho vlákínka, která se musí potom buď zafixovat v páře, nebo pak musím dvě nebo víc těchto jednonitek seskat proti sobě. Nový zámek u Lanškrouna se do celorepublikové akce Hradozámecká noc zapojil po čtvrté. Letošní hlavní atrakcí bylo vystoupení šermířů skupiny Gardegry ve sklepení. Podle toho také letošní noc získala název šermířská. Vystupujeme už několik let a zabýváme se hlavně obdobím gotiky, které nám je nejbližší, a snažíme se vystupovat tedy samozřejmě spíše scénicky, než vysloveně divadelně. Po zhlédnutí představení se děti i dospělí mohli přesunout do nejvyššího patra, kde pro ně byla připravena novinka. Tady je vlastně možnost, že si člověk může vyvazit vlastní zámeckou minci, kde z jedné strany je podobizna zámecké věže, z druhé strany je zámecký erb. Jenom zlehka, třikrát. Tak, tak. Tak a teď dvakrát velkou. Razidlo není historické, vyrobil mi ho jeden pán v Jizerských horách, přijelo zdaleka i s tím špalkem, bylo to docela těžké dostat do třetího patra, pronesla jsem se opravdu, kladívko má 2 kila. Ve večerních hodinách vystoupil Lanškrounský ženský pěvecký sbor pod vedením sbormistrně Jarmily Uhlířové. Pak děti mohly v okně prvního patra najít Bílou paní. Dnes vychází úplněk, tak jsem si říkala, co k tomu úplňku, no a samozřejmě co jiného než Bílá paní, nic jiného na zámeček nepatří, ona tu prý kdysi opravdu byla. Na letošní Hradozámeckou noc do Rudoltic se přišli podívat bezmála 400 návštěvníků.